Kačka Sinňaková, Kateřina, je dnes se mnou v pořadu na síti na radiožurnálu Sport. Ahoj Kačko, díky, že jsi si v tomhle nabytým čase našla čas. Ahoj, tak já určitě děkuji za pozvání. Kačko, letošní sezona a bylo minimálně z pohledu fanouška. A absolutně jednou z těch nejúspěšnějších a v tvé kariéře, minimálně v té deblové části. A zakončila si tedy rok i v 50. Se v singlu, ale s Bárou Kryčikou jste získali titul na mis, vlastně turnaj Mistryň, zároveň nejcennější podle mě ocenění a to je Zlatá olympijská medaile a také ještě Grand Slamový titul na Roland Garros. A jak by si ty sama zhodnotila tvoji letošní sezónu? Tak asi si to řekla, já si myslím, <laughs> že opravdu ta sezóna byla skvělá a asi na začátku roku, jak se to celý vyvíjelo, bych to vůbec nečekala, takže i to zakončení prostě pro mě bylo super a bylo tam spoustu moc chvil a zážitků, který se asi jen tak teďka nezapomenou. Před pár týdny jste si s Bárou Krejčíkovou dovezli trofej Martiny Navrátilové z turnaje Mistryň, který se tedy letos hrál v Guadalajara v Mexiku. A jaký to bylo přebírat si tu trofej přímo od Martiny? Já ten zážitek znám a tím, že je prostě samozřejmě Martina Češka, protože my, co jí známe, víme, že je Češka. tak jaký to no, pro tebe bylo? Bylo super, že jo, samozřejmě. My jsme už v jedno finále hráli, takže jsme cítili, že letos máme šanci a opravdu se nám dařilo. A ještě jak se furt ta Martina pohybuje, tak se bavíme přesně, jak říká, že je Češka, takže myslím že pro nás to bylo hrozně hrozně výjimečný a bylo vlastně skvělý že že tu trofej předává že tam vlastně celou tu dobu byla a tu trofej jste přebírali 17. listopadu a, a Bára měla úžasný uh, nápad věnovat uh, váš proslov uh, uh, vlastně tomu výročí uh, revoluce v Česku. Uh, nicméně, uh, jak ty jsi to vnímala? Vnímali jste to ten den, že třeba se slaví něco speciálního v Česku? Tak určitě jsme to věděli. Možná trošičku výhoda byla, že jsme byli pozadu, takže mm -hmm. se to tak nějak řešilo. Pak jsme se mohli připravit na ten zápas, ale upřímně řeknu, že z... vlastně byl to báry nápad, mm -hmm. že s tím takhle přijde. A já jsem jim v tom nechala. Protože myslím si, že vlastně je skvělý, že vůbec měla tu odvahu a že to v té angličtině řekla, protože všichni to vnímáme a díky tomu teďka máme skvělý život a vlastně můžeme si pomalu dělat, co chceme, takže určitě to bylo skvělé. A myslím si, že proč ne, prostě my rádi reprezentujeme Českou republiku, hrozně si toho vážíme, takže bylo to super, že to takhle dopadlo. Vzpomínala třeba s váma v ten den třeba po zápase na tohle období i ta Martina? Tak já si myslím, že právě trošku i kvůli tomu to Bára vytáhla, protože právě proto vlastně ty situace, nebo dřív to pro ně bylo hrozně moc těžký a kvůli tomu vlastně jsme i třeba pár těch hráčů teďka ztratili, že nehrajou za to Česko a myslím si, že jí to hodně dojalo i mě to dojalo, takže bylo to opravdu hezký. Když se tedy ještě vrátím k tomu konci sezony, který byl tedy zakončený tou třešínkou na dortu, tak před turnajem mistrým jste hráli v finále Billie Jean Cupu Fed Cupu tady v Praze. Myslím myslím si, že Bára konkrétně byla asi jednou z mála singlistek, která se zúčastnila obojího, protože to bylo na sobě absolutně nalepené. A jak těžký to bylo vypořádat se s takhle těžkým programem nabitým? Tak určitě to těžký je, opravdu je to náročný, ještě plus teďka ten COVID, tak uh, spoustu restrikcí, člověk si to furt všechno musí hlí, hlídat, různý formuláře a samozřejmě ta časová změna i ten přechod z haly ven nebylo vůbec nic příjemného. Musím říct, že si myslím, že jsem měla výhodu a byla jsem trošičku ráda, že jsem tam letěla jenom na čtyř hru, protože opravdu bylo to znát, bylo to znát. Já mám možná i trošičku výhodu, Že s časovými přesunami se, jak bych to řekla, hrozně rychle jako je zvládá. Že mi stačí dva dny mm -hmm. a jsem úplně v pohodě. Mm -hmm. Takže když bych to teďka zp zpětně řekla, tak si myslím, že jsem byla úplně v pohodě. Mm -hmm. Ale samozřejmě ten program je takhle, když jsem to zjistila poprvé, úplně jsem si říkala, Ježíš, to je šílený. <laughs> Ale tak nějak jsme to zvládli a dopadlo to dobře. Přemýšleli jste třeba alespoň na chvilku o tom, že byste třeba právě FedCap vynechali? Asi ne. Vy, já jsem totiž nevěděla, jak se ten program skládal, takže jsem si říkala, kdyby byl možná až potom, tak to tady přiznám, že jsem možná o tom přemýšlela, ale stejně bych trénovala. A tím, že to bylo v Praze, tak to byla jasná volba. V juniorských soutěžích ovládli s Barbarou Krejčíkovou hned tři Grand Slamy a stejný počet už dokázali vyhrát i na ženském okruhu. Ale letos si připsali vítězství a, jejich třetího Grand Slamu na Roland Garo. A ještě cenější, je, že si připsali nejen vítězství na turnaji Mistryň, ale zlatou olympijskou medaili. A Kateřina Siněková, aktuálně první debliska světa, si dnes povídá se mnou na radiožurnálu Sport. Kačko, olympijská medaile, byl to někdy um, úplně vytýčený tvůj sen? Asi ne, protože to je opravdu hrozně daleko. A vlastně tím, že to není tak obvyklé u tenisu, tak jsem o tom ani nepřemýšlela. Vlastně tak nějak vždycky, jak se mějí ty grenslemy, že člověk se být světovou jedničkou a furt se to v tenisu poslouchá a slyší se, tak vlastně ta reprezentace České republiky bych řekla, že je takový bonus a něco navíc a myslím si, že až teďka v té blízké době se to objevilo, že opravdu ta šance tam je a že ji chci. <laughs> Když říkáš šance tam je, tak vy jste na olympiádu do Tokia odjížděli a celkem těsně, můžu říct, a po vítězství na Roland Garo. Takže ta forma byla aktuální. O to větší jste byly favoritky na opravdu jakoby zlatou. Já jsem to vnímala z pohledu uh, už uh, žurnalistky a faninky. A od vás se opravdu čekalo zlato. <laughs> Nevím, jestli jste to věděla, ale nic jiného. <laughs> a jaký to bylo to zvládnout, to ustát? Musím říct, že jsem byla překvapená, protože opravdu možná mě trošku vzala i ta atmosféra, že to tam je něco jiného a že je skvělý, že jsme v té olympijské vesnici a ostatní sportovci tam jsou, ale musím se přiznat, že jsem to necítila vůbec. Že jsem fakt hrála zápas od zápasu, že prostě jsem byla nastavená, že prostě tam odvedu maximum a nějak to dopadne. A i vlastně zpětně jsem si to tak říkala, já jsem to vůbec necítila, že právě když tam ten člověk jel, tak jsme si říkali, hrajeme dobře, budeme první nasazený, prostě tu zlatou jako hrozně chceme, ale během toho turnaje, to tam opravdu nebylo. Jak těžký bylo procházet těma kolama? Třeba nejtěžší moment toho turnaje? Já bych řekla, že nejtěžší moment byl to čtvrtfinále, kdy vlastně člověk ví, že je tak trošku už blízko té medaile, ale hrozně daleko moc. A taky obzvlášť to byl i těžký soupeř a prostě se nám to tam vůbec neskládalo, nedařilo. A můžu říct, že prostě dva míčky se sešly na naší stranu a najednou jsme vyhráli. <laughs> no, dva míč Jenom dva míčky to nebyly. Katko. <laughs> ale uh, Každopádně, vy jste byli tedy uh, nováčci uh, Olympiády, přestože už tolik let uh, hrajete toho debla skvěle a dominujete byla si první na světě už v roce 2018. Um, tak uh, je zvláštní, že až vlastně 2021 jste se na olympiádu podívali. A jak si vnímala Tokio jako takový a tu olympiádu a, a všechno s tím spojený? Tak já jsem se tam hrozně moc těšila. Já jsem, jako jsem řekla, mě hrozně baví a vážím si, že reprezentuje Českou republiku, takže já jsem byla natěšená, hrozně jsem si to chtěla užít. Myslím si, že i přes to období, co teďka těžký máme, tak si myslím, že to zvládli super a já jsem hrozně moc ráda vlastně, že jsem tu atmosféru mohla zažít, že jsem toho mohla být součástí. a doufám, že ještě budu mít tu příležitost. To mi taky a... Olympiáda v Tokiu byla pro tebe minimálně, když jsem to sledovala já, tak jsem si uvědomovala, že to pro tebe je speciální situace, kdy ty jsi tam tak v uvozovkách jenom na debla, ale Bára uh, hraje i singly a v těch volných dnech ona hrála singly, ty si třeba fandila. Uh, jak si vlastně se s touhle rolí zžila? Protože ty si tedy pak zažila i na turnaj mistryň, ale nikdy v minulosti se tohle nedělo, spíš to bylo vždycky naopak. No, já bych řekla, že asi první taková zkouška byla Paříž, uhum. Roland Garros. A tam možná tím, že to bylo poprvé, tak jsem to vnímala hodně. Protože jsem cítila takový ten tlak, že opravdu bych chtěla, jako že prostě to stojí na mě a měla bych předvíst to své maximum, protože prostě teď už jsem připravená. I když jsem vlastně hrála toho singla asi do třetího kola, jestli se nepletu, ale vlastně pak jsme hráli a já jsem čekala, když to tak řeknu na báru. A tam si myslím, že jsem to vní měla hodně a hodně mě to i svazovalo, takže jsme se o tom s Bárou bavili, která mi i pomohla, že vlastně se nic nezměnilo. A, takže musím říct, že potom samozřejmě na té olympiádě i na tom turnaji mistření už to pro mě bylo jednodušší. Prostě jsem se soustředila na svůj program, snažila jsem se připravit na toho debla a bylo to už tak nenáročné. Kateřina Sýňaková, první debeska světa z roku 2018 a také z roku 2021 a zároveň nejlépe 31. a aktuálně 49. singliska světa. Je dnes se mnou na radiožurnálu Sport. A Kačko, mě by zajímalo přeci jen po tolika letech, kdy a, si byla vždy a, v singlovém popředí Báry Krejčíkové, tvé parťačky. Uh, se to otočilo. A program uh, se předpokládám malinko mění, uh, a to, že si byla zvyklá, já jedu na svůj velký turnaj a budu tam u toho hrát debla a bára se přidá, uh, se vlastně změnilo v to, že obě máte tedy uh, singlovou účast ve velkých turnajích, tak i deblovou. Uh, jaký bylo sledovat ten nástup báry kličíkový do, do tohohle velkého tenisu? tak já si právě myslím, že to bylo super, protože právě občas poskládat ten program bylo hrozně náročný a bára kvůli tomu občas obětovala nějaký kvalifikace a nějaký turnaje a právě bylo hrozně hrozně těžký vlastně se sejít a myslím si, že právě bylo skvělé, že že se tam dostala, že se vypracovala, ještě úplně nahoru se vypracovala, ale že vlastně ten program se blíží, že se dá o hodně víc sjednotit, že můžeme se víc soustředit i na singla, že si každá opravdu jedeme to svoje a ty velké turnaje objedeme i ve čtyřře, takže bych řekla, že to je pro nás teďka jednodušší. Bára, jak jsme zmiňovali, z Čisté jasna, bych řekla, vyhrála Roland Garros v singlu, pak po tvém boku dokonce i v deblu. Cítila si z ní tuhle neskutečnou formu na tom turnaji? Tak já bych řekla, že vlastně celý ten rok, myslím si, že jsme se cítili dobře, že opravdu znát, že vlastně jako pár jsme se vyvíjeli, zlepšovali, že jsme se prostě mohli na jedna na druhou spolehnout a samozřejmě jsem hrozně moc ráda, že se jí to povedlo i v singlu, protože jak už jsem řekla, můžeme se častěji <laughs> potkávat na stejných turnajích. Přece jenom ty si ty zápasy sledovala, fandila si z tribun a tak napadlo tě, že opravdu dosáhne toho vítězství na obou turnajích? V tom a... deblu věřím, že jste si věřili, že když cítíš formu, tak prostě tak trochu cítíš, že na to máte. Tak já ale si myslím, tom že, že asi nikdo to nečekal, mm -hmm. ale na druhou stranu si myslím, že ten ženský tenis je opravdu hodně otevřený teďka a ty výsledky to i dokazují, že Jakákoliv hráčka může vyhrát. Pokud samozřejmě se jí to sejde, bude ready, bude psychicky nastavená na ten zápas, tak opravdu jsme hrozně blízko sebe a není to, co bývalo dřív. Že prostě tam bylo to pět a ty byly suverénně nejlepší, že teďka prostě kdokoliv může vyhrát. To jsme viděli po celou sezonu. Nicméně, když si viděla ten obrovský úspěch a to, že se Bara postupně dostala do desítky do pětky na světě. a Nebála jsi se na chvilku, že by to mohlo nějak negativně ovlivnit váš deblový program? Tak na rovinu jsem o tom nepřemýšlela. Samozřejmě myslím si, že něco se nemusí poskládat, protože samozřejmě ta priorita je furt single, ale na druhou stranu si říkám, že v tom deblu jsem dokázala hodně a taky bych chtěla vylepšit ten singlový žebříček, takže pokud by se to nějak nescházelo a nesešlo, tak si úplně z toho teď hlavu nedělám, přece jen ty uh, nejdůležitější turné pro nás jsou Grand Slamy, takže možná i kdyby jsme měli obět jenom ty Grand Slamy, tak to prostě člověku... Když to tak řeknu, stačí, protože to je ten cíl vyhrát. Nějaký mm -hmm. ten další Grand Slam. Takže uvidíme, jak se to bude scházet. Byl pro tebe ten na Bářin výkon na Roland Garro třeba uh, novou motivací, protože přece jenom a s Barou jste nejenom vyhráli spoustu juniorských turnajů, ale vy jste spolu vlastně prošli celou tu cestu od juniorů po ženy a teď jste na okruhu, trénujete spolu, víš moc dobře, jak je tenisově kvalitní a dokážeš se s ním poměřit. Tak je to třeba něco, co tě nakoplo do té singlové sezóny? Já bych řekla určitě protože, jak už jsem to říkala, je to i, dokazuje to i to, že opravdu může vyhrát kdokoliv a pokud ten člověk maká a trénuje, tak prostě se mu to musí vrátit. Když se ještě odvrátím od té singlový sezony, kterou si minimálně teda, možná díl, ale ta druhá půlka byla lepší, tak si se tedy po třech letech vrátila na první místo na světě v deblu. Cítíš teďka na turnajích jakýkoliv jako privilegia jako první hráčka světa. Já jsem nikdy první nebyla, tak nevím. Um. Ne. Což je teda velká nevýhoda na tu nejby řekla, že hrozně rozlišuje, jestli to je single nebo double, což se samozřejmě o tom s Bárou teďka hodně bavíme, i když vlastně se dostala v tom single tak, tak vysoko, protože opravdu si myslím, že to je trošičku nefér, protože ty hráčky, které hrajou debla, tak dělají, odvádějí úplně stejnou práci, prostě makají, trénují, furt musí po těch turnech jezdit, potřebují taky tým, potřebují ty lidi kolem sebe a vlastně to privilegium nemají. Takže si myslím, že to vůbec není fér, když vlastně odvádějí tu stejnou práci jenom kvůli tomu, že stojí dvě na jedné straně. <laughs> ano a ty rozdíly v price money jsou obrovský. A mě by zajímalo, jako účastnice mnoha Fed Cupů. jaký byl ten letošní Fed Cup? Byli Čín King Cup hraný v Praze, vlastně to finálové utkání bylo hraný v Praze. Jak si to vnímala? Tak za mě bylo skvělé, že to bylo v Praze, ale na druhou stranu tak nějak bych řekla, že jsme se s holkama shodli, že tím, že to bylo v Praze, tak se nám to hrozně těžko posuzuje, mm -hmm. protože to bylo doma, takže to publikum bylo, ty fanoušky byly a atmosféra byla skvělá. Mm -hmm. Takže hrozně těžko se to teďka popisuje, když vlastně člověk neví, jak to bude, když bude někde jinde, protože si myslím, že to je samozřejmě velká škoda, že ten formát změnili, ale nedokážu říct, protože já jsem si to hrozně moc užila, samozřejmě byl ten formát už teďka jiný, ale tím, že jsme hráli doma, tak ta atmosféra byla hrozně, hrozně super. Takže preferuješ spíš ten původní formát, kdy se hraje třikrát za rok v různých městech? Tak bylo skvělé, že se vlastně hrálo na území toho jednoho státu, o čem to právě bylo. Samozřejmě, asi když se to má zasunout do toho programu, tak ten týden je jednodušší. Přece jen si všichni stěžujeme, že to máme dlouhý a náročný, ale samozřejmě právě výhoda, nebo co na tom Cupu bylo prostě za mě, hmm. <laughs> za mě ta skvělá atmosféra vlastně toho publikum. Publika a to, že vlastně na těch turnajích to takhle není, tam vlastně sice je hodně diváků, ale furt je to takový jiný, než vlastně, když to publikum je domácí nebo soupeřovo. Cítili jste z českého publika to, že se od vás očekává zase vítězství? Uh, já bych neřekla, že bych, že bych to cítila z publika. Já myslím, že si to prostě užívali, že nám to samozřejmě hrozně přáli, ale řekla bych, že to bylo skvělé, že nám prostě fandili a prostě snažili se nás podpořit. A to, jak si letos zvládla sezónu a ty neskutečně pro mě dovedu si představit vypjatý momenty, kdy si určitě bojovala s velkými očekáváními, ať už to byla olympiáda nebo třeba finále Grand Slamu, mě vede k tomu, že z tebe vyzařuje hrozný klid. A jakože, OK, oni od nás neočekávali vítězství, <laughs> <a> očekávali, <laughs> protože já už jsem na té straně faninky a mě už se neustále někdo ptal, jak to, že nevyhráli, jak to, že nevyhráli. Já jsem, mě by zajímalo, jestli tedy na tomhle psychickém nastavení s někým pracuješ. Máš v týmu nějakou psycholožku nebo někoho, kdo ti po té mentální stránce pomáhá? Uh, tak Myslím si, že to je potřeba, že opravdu tenis je psychicky náročný a momentálně jsem nově začala pracovat, takže ano. A můžeme se zeptat tedy s kým? Tak s Kasnerem, s panem Kasnerem. Velmi často uh, vzpomínáš a vím, že uh, obrovský vliv na tebe měla tvoje kondiční trenérka Helena Fuxová, uh, která nás tedy bohužel letos uh, na začátku roku uh, opustila um, po nemoci. Uh, nicméně jak velký vliv to na tebe mělo? Protože začátek sezóny nebyl nic moc. A pak se stalo tohle, pak spoustu dalšího a skončila si v 50. na světě a první na světě v Deblu. A jak on, jaký ona na tebe měla vliv? Já si myslím, že výborný. Já jsem byla hrozně ráda, že vlastně tu spolupráci přijala, že jsme se vůbec poznali, protože myslím si, že. Kamkoliv šla nebo kdekoliv byla, tak vždycky udělala dobrou náladu, vždycky se smála, nebála se vůbec nikoho na nic zeptat, takže vždycky s ní byla hrozná sranda. A myslím si, že mě to samozřejmě i změnilo. Prostě nějaké uh, názory na různé věci a snažila se mě prostě uh, dát do té pozitivní stránky, takže určitě si myslím, že to mělo obrovský na mě vliv a samozřejmě, co se týče i fyzické stránky, tak si myslím, že mě hodně vylepšila, takže to bylo samozřejmě velká změna to byla, takhle bych to pojmula. Zlatá medailistka z olympiády v Tokiu. Kateřina Siněková mi dnes na radiožurnálu Sport vypráví nejen o tenise, ale i o vztazích, které při své tenisové kariéře navazuje. Jedním z nich, ten aktuálně velmi romantický, má i s přítelem Tomášem Macháčem, také českým tenisovým reprezentantem. Kačko, jak jste se tedy dali dohromady s Tomem? Předpokládám, že na tenise. Přesně tak. Na tenise, tak samozřejmě my se známe už dlouho, protože oba dva trénujeme na spartě. Ale tak nějak v Austrálii se to sešlo. Vlastně se toho sešlo víc věcí, asi bych řekla, ale já jsem tam hlavně byla sama, bylo to všechno takový složitý, tak jsem se trošku k ním přito při to? Jo, přesně tak. A... Tak nějak to vzniklo. no. Myslíš si, že uh, měl uh, ten vztah a vůbec uh, ten náboj, který vlastně na začátku sezony přišel, uh, velký vliv na to, jak ta sezona dopadla? Doufám, že ano. <laughs> <laughs> uh, jako samozřejmě je to hrozně těžký říct, protože s, sice se dá teďka říct, že jsme skoro rok spolu, ale my jsme se vůbec neviděli, hrozně málo, takže je to opravdu složitý, ale asi bych řekla, že když se člověk cítí dobře i mimo Kurt, tak by se měl cítit dobře na Kurtu. Říkala si, že jste se až tolik neviděli, nicméně v Tokiu jste se právě viděli. Jak moc velkou bylo pro tebe oporu, že on tam vlastně byl? Tak já bych řekla, že to bylo skvělý, že vlastně něco takového se málo komu může vůbec stát, že na olympiádu jedeme spolu a ještě oba dva závodíme. Takže to byla Strašně těžko se to popisuje, myslím si, že to bylo super a vlastně ten zážitek, že jsme tam mohli být spolu, přesně jak si říkala op opora, tak to bylo hrozně super. Motivujete se navzájem? Motuješ třeba právě ty jeho, aby on se dostal na ty větší turné, <laughs> abyste se víc viděli? <laughs> Uh, doufám, asi se ho budu zeptat. My jsme zmiňovali a tedy, kdo je teď tvým novým uh, mentálním koučem a nicméně, kdo bude tedy tvým uh, hlavním trenérem na rok 2022? Hmm. Uh, ne, tak já jsem teďka začala spolupráci s ruskou trenérkou, takže s ní budu i teďka na začátku roku pokračovat, takže doufám, že to bude správným směrem. A s, s kým tedy má předchozí zkušenosti? dlouhodobě trénovala s Makarovou, s Káťou. <laughs> já vím, že nejenom krásný, ale i složitý vztahy a můžou být mezi tenisovými rodiči a hráčkami. A tvůj tatínek je velmi přísným tenisovým rodičem, bez nich by to nešlo. já mám stejnou zkušenost a opravdu <laughs> klobok dolů tenisovým rodičům. A nicméně, jak to máte tedy teď nastavené? Táta pořád ještě na tréninky chodí, mluví do toho nebo <laughs> už se drží víc stranou? <laughs> Tak já bych řekla, že se drží vý stranou, ale tím, že se mnou je vlastně po celý život od začátku, tak jsme úplně otevření k sobě, takže kdykoliv může přijít, může, můžeme, si, můžeme si promluvit cokoliv bude chtít říct, ale samozřejmě bylo to, bylo to hodně náročné, bych řekla, se mnou a samozřejmě cestovat těch jak už dlouho hraju, 15 let <laughs> se mnou je, je, je náročné, takže se trošku jde do pozdálí, kdy vlastně si myslím, že už by mohl odpočívat, protože, jak si řekla, klobouk dolů, co pro mě vlastně dokázal, co obětoval a můžu říct, že díky němu jsem tam, kde jsem. No to věřím. A nicméně říkáš, že jde do, poz, do pozadí toho tvýho tenisového života, a, ale přeci jen, jak těžký je to doma oddělit tenis a rodinný fungování státu, když je táta hlavním trenérem, manažerem pomálu, do tvých juniorských let byl vlastně tvým vším, co se týče tenisu. Tak jak těžký to je nastavit tam nějaké hranice? tak těžký to je, protože samozřejmě nebudeme si nalhávat většina toho času, co je doma, se řeší tenis, mluví se o tenise, ale myslím si právě, proč nám to tak dlouho vydrželo, že přece jen jsme se to snažili a dokázali oddělit, že když bylo potřeba, tak tam pro mě byl jako táta, takže to byla hrozná výhoda, že jsme se to snažili, snažili oddělovat. Katka Siňáková první debliska světa, je dnes na radiožurnálu Sport, ale její sezóna je na spadnutí. Turné v Austrálii budou tvořit velkou část začátku sezóny. Tak kde se na tebe můžeme těšit? Vím, že Australský svaz pořádá 17 turnajů v tom začátku sezóny mezi chlapama a ženskýma. Tak který jsi si vybrala ty? To ještě neřeknu. <laughs> ne, já samozřejmě plánuji jet i na ten první turnaj mm -hmm. Já bych, jak už jsem tady zmínila, já bych chtěla vylepšit ještě toho singla, takže určitě plánuji hrát oba dva před Austrálií momentálně a nejspíš to dopadne Melbourne mm -hmm. a potom Adelaide. Mm -hmm. Jak moc se do Austrálie těšíš? Já se tam těším. Já to tam mám hrozně ráda, i přes ty poslední vzpomínky, co nebyly úplně příjemné, tak se tam moc těším. Myslím si, že to prostředí a ta atmosféra tam je vždycky příjemná, taková pohodová, takže doufám, že to teda přejde let nebo příští rok bez té karantény, mm -hmm. ale moc se tam těším. A jak moc vás budeme výdat příští rok v Deblech s Bárou? Přece jenom očekám, že jste si asi sedli a malinko jste si nastínili, co vás v tom příštím roce čeká a nemine. Tak... Tak určitě nás někde uvidíte, ale samozřejmě přesně říkat nebudu, protože my i my to taky úplně nevíme. Grenslemy jsou jasný, takže tam můžete podporovat a fandit. A, ale začátek prostě nebo jak už jsme se o tom bavili, prostě hrozně, hrozně bude i záležet, jak se nám bude dařit v singlu a jak to celý zkombinujeme. Když pak chceš hrát nějaký turnaj, kde Bára třeba debla nehraje, nebo ten turnaj vůbec nehraje, tak střídáš partnerky, se s nimi celkem <laughs> vyrovnaně úspěšná, <laughs> tak jak si vlastně vybíráš? Máš jakoby partnerku plán B, C, D? <laughs> jak tohle funguje? Ani ne. <laughs> Tak je pravda, že občas, když už na ten turnaj jedu, tak si říkám, že si můžu zahrát znovu i tu, i tu čtyřhru, ale myslím si, že teď je to spíš tak o tom, aby mi ta partnerka jako seděla, aby jsme si rozuměli, aby to nebylo vyloženě něco, že se že to je jen tak, že by, abych jela. Takže samozřejmě přemýšlím i o tom, aby to nebylo, že si jdu jen tak zahrát jenom s někým na první kolo, takže přemýšlím o tom, aby ten titul tam byl, když už hraju. A plus právě mi musí sedět. Když se to neschází, že mi ty holky říkají, že ne, tak pak už přemýšlím, jestli vůbec hrá debla nebo ne a když se tedy díváme na tu sezónu, která je před námi 2022, a tak se nabízí i téma, které je teďka velmi aktuální a to, že VTA právě teď pozastavilo turnaje v Číně. A jak ty to máš s turnémi v Číně? Máš je ráda? Ráda tam cestuješ? tak ráda bych neřekla. Myslím si, že vždycky to období bylo velmi náročné, protože přece jen opravdu ta kultura je jiná a ještě s tím, že já jsem hrozně omezená v jídelníčku, tak jsem i trpěla s Samozřejmě myslím si, že třeba Wuhan je za mě jako krásný turnaj, mají prostě obrovský areál, je to tam hezky zařízený, oni se vždycky hrozně snažili, ale Ráda bych neřekla. <laughs> Ráda bys neřekla, přesto v rámci tý, toho příběhu Peng Shui byl někdy moment, kdy jsi se do Číny bála odcestovat. Řekla bych, že ne, že do, do této doby ne, protože opravdu jsem věřila vlastně WTA a všem těm organizátorům, že prostě se o nás postarají, že to zařídějí a že to tak nějak všechno dobře dopadne. A teď se tedy bojíš? Máš nějaké obavy? Uh, asi bych neřekla, že se bojím, ale nejspíš by to nebylo tak příjemné. Uh, jaký vlastně uh, máš ty osobní zkušenosti s Peng Já jsem si jistá, že si proti ní nastoupila a nicméně uh, znala si ji na okruhu? Tak my jsme se potkali, ale řekla bych, že to byl spíš tak trochu konec její kariéry a potom jsem vlastně se s ní potkávala, když se snažila vrátit, takže moc dobře jsme se neznali, spíš jsme se jenom tak pozdravili, ale samozřejmě vím, o koho jde. <laughs> Jak vnímáš celou tu situaci, která se teď kolem ní točí? Uhum. Jsi ráda, že se Steve Simon postavil na její stranu a, a je schopný? Já bych přesně tak, abych řekla, že VTA udělalo obrovský krok. Myslím si, že pro ně to nebylo vůbec lehký rozhodnutí, protože s Čínou mají obrovský a dobrý závazky, takže já si myslím, že Steve udělal Skvělý krok a vlastně vidět, že stojí opravdu za náma, za všema těma holkama a že jen tak jako si nenechá něco líbit, což si myslím, že je skvělý a hrozně moc si toho vážím. Je to skvělé, já s tím souhlasím, nemůžu než nesouhlasit. A tobě a ostatním tenistkám přeju, aby ta příští sezóna byla co nejméně covidová, co nejméně nebezpečná a hlavně úspěšná. Hodně štěstí, Kačko. Mas děkuji. Děkuji, že jsi dneska přišla. Děkuji. A od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.